Dobře, Sharon. Matka vaše nachystáno, zbalila si tašky, nacvičila si cestu do porodnice a ví, kam má jít. Nyní cítí, že dítě je na cestě. Má jet do porodnice? Ne, ne hned. Co by matka měla udělat, je kontaktovat telefonicky porodniční příjem a promluvit si s porodní asistentkou. Telefonní číslo najdete na přední stránce těhotenské průkazky a je dobrý nápad, aby ho matka měla i v mobilním telefonu. Porodní asistentka, která bude s matkou mluvit, se jí zeptá pár otázek ohledně jejího těhotenství, o předchozích těhotenstvích, zeptá se, jak se cítí a řekne jí, aby popsala, proč si myslí, že je v počátcí porodu. Tím porodní asistentka posoudí, jestli je matka v začátcí porodu nebo ještě ne. Ano, je lepší se být jistá, než jezdit zbytečně. Je možné, že vám poradí prozatím zůstat doma. Výzkum prokázal, že je to nejlepší prostředí pro počáteční fázi porodu. Vzít si léky na tlumení bolesti, možná si dát teplou vanu, použít relaxační metody, být aktivní a zavolat za pár hodin. Pokud si porodní asistentka myslí, že porod začal, řekne matce, aby přišla okamžitě do porodnice a dostavila se na příjem porodního oddělení ve druhém patře. Matka by se měla pamatovat donést si sebou těhotenskou průkazku. Pokud mají matky další děti, měli by jim předtím, než přijdu do porodnice, zajistit vhodnou péči. Dříve jsme si ukázali cestu do porodnice. Pojďme teď zpět a ukážeme si, jak to bude probíhat uvnitř. Tak jsem v porodnici Princess Royal. Porodní asistentka mi řekla, že mám přijet. Je ten kousek od výtahu po levé straně. Měla byste jít na příjem porodního oddělení, které je ve druhém patře. Když vyjdete z výtahu, jděte na příjem porodního oddělení těmito dveřmi a následujte značení. Dobrý den, Margaret Ann. Matka dorazila na příjem porodního oddělení. Co se teď bude dít dál? My budeme matku očekávat. Potvrdíme jí jméno a údaje a ukážeme jí, kde jí porodní asistentka vyšetří. Můžete prosím použít dezinfekční gel? Dobrý den. Dobrý den, já jsem Sharon. Dobrý den, já jsem Ie, porodní asistentka. Můžete prosím použít dezinfekční gel? Samozřejmě. Ea, matka dorazila do porodnice. Co se teď bude dít dál? My matku vyšetříme. Nejdříve zhodnotíme, zda je matka v pořádku. Změříme jí krevní tlak, teplotu, spočítáme puls a prohmatáme její břicho, aby jsme zjistili, v jaké pozici je dítě. Také zjistíme, jak je na tom dítě, poslechnutím srdeční frekvence a zaznamenáme to na monitor. Také zkontrolujeme kontrakce, provedeme vaginální vyšetření a zjistíme, jestli se děložní hrdlo otvírá. Takže si vytvoříme celkový obrázek, v jakém stádiu je porod. Co se teď bude dít? To samozřejmě záleží na výsledku vyšetření. Může se stát, že matka ještě nezačala rodit. V tomto případě jí řekneme, aby se vrátila domů. Můžeme jí dát silnější léky k tlumení bolesti. Poradili bychom jí dát si teplou vanu, zůstat aktivní, používat relaxační metody a počkat na počátek porodu. Možná bude rozhodnuto, že porod by měl být vyvolán. Naplánujeme to, matka může jít domů a vrátit se ve stanovaný čas. Pokud si porodní asistentka myslí, že počátek porodu ještě nezačal a nebude dlouho trvat, než začne, nebo když je potřeba stav monitorovat, tak v tom případě bude matka přeložena na předporodní oddělení na další vyšetření. Porodní partner může zůstat s ní, ale nemůže zde zůstat přes noc, bude muset jít domů. V každém případě se porodní asistentka ujistí, že má kontaktní údaje na partnera. A nakonec, pokud vyšetření potvrdí, že matka je v počátcích porodu, bude převezena na porodní oddělení. Párkrát jste použila frázi počátek porodu. Co to znamená? Jsou tři znaky, kterými říkáme počátek porodu. Je to hlenová zátka, odtok plodové vody a kontrakce. Hlenová zátka je zátka hlenu, která uzavírá vchod k děložnímu hrdlu. A když se děložní hrdlo začne otvírat, přípravě na porod, zaznamenáme odchod hlenové zátky. Může to být jedna hrudka galovité konzistence, nebo zátka může odejít po menších částech v průběhu několika dní. Odchod hledové zátky nemusí znamenat začátek porodu, protože občas může uplynout mnoho dní mezi odchodem hledové zátky a začátkem porodu. Odtok plodové vody. Plodový obal je blána plná tekutiny, která obklopuje plod. Když plodová blána praskne, odteče plodová voda. Může otéct si najednou nebo postupně pomalu otékat. Pokud si myslíte, že vám otekla plodová voda, měla byste kontaktovat oddělení příjmu. K
Kontrakce. Ty jsou jedinou zaručenou známkou začátku porodu. Pokud jsou kontrakce blízko u sebe, trvají déle než 40 vteřin, a když cítíte, že přicházejí silnější, v kratších intervalech a jsou rytmické, měli byste zatelefonovat na oddělení příjmu. Počátek porodu je, když má matka pravidelné bolestivé děložní kontrakce a když je děložní hrdlo otevřené na 4 cm. Takže vyšetření potvrdí porodní asistence, že matka je v počátcích porodu. Co se bude dít dál? Matka půjde na porodní oddělení. Dobře, můžu se na ní podívat? Vlastně moje kolegyně vás provede porodním oddělením.